Nazdar, ahoj. Dobrý? Jo, že tady je ten travnatý pás. Jo. Tak jak pocity? Jo, budou dobrý, akorát nohy. Nohy v tom podřepu, rozumíš? Jo. Takže vlastně se Tak zítra neodpočíne. máte, tak zítra. Tak si člověk neodpočíne, když je pořád pod řepu, ale jinak dobrý, jako. Tak odpočineš. Jasný. Dobrý, teď to jde. Jo. No Jde. tak. Když jsem naposled byl na bruslích, možná před 15 lety. Ještě možná později. Nebo díl, jako.